Je to, věřím, výsada a milost toho, že se tady můžeme dnes večer sejít jako Boží církev, jako bratři a sestry, abychom společně studovali Boží slovo, abychom se společně modlili, abychom ho společně chválili a písněmi a modlitbami. A tak věřím, že jsme přišli se srdcem připraveným k slyšení Božího slova, k postojem a touhy poslušnosti. Ten text, který nás dneska čeká, se nachází v knize Exodus 23. kapitole. Budeme číst společně od verše 20 do verše 33. Já prosím z úcty k Božímu slovu, pokud můžeme, abychom povstali, a budu číst z knihy Exodus 23. kapitoly od verše 20 do verše 33. A kvůli nahrávání budu číst dnes sám. Tam se píše: Hle, posílám před tebou anděla, aby tě střežil na cestě a přivedl tě na místo, které jsem připravil. Měj se před ním na pozoru a poslouchej ho. Neprovokuj ho, neboť nesejme vaše přestoupení, protože mé jméno je v něm. Když ho však budeš bedlivě poslouchat a plnit vše, co říkám, stanu se nepřítelem tvých nepřátel a protivníkem tvých protivníků. Neboť můj anděl půjde před tebou a přivede tě k Emorejcům, Chetejcům, Perizejcům, Kénáncům, Chivejcům a Jebusejcům. A já je vyhladím. Nebudeš se klanět jejich bohům a nebudeš jim otročit. Ani nebudeš jednat podle jejich skutků, ale dočista je zboříš a úplně roztřískáš jejich posvátné sloupy. Budete sloužit Hospodinu, svému bohu, a on požehná tvému chlebu i tvé vodě. Odstraním ze tvého středu nemoc. Nebude ve tvé zemi ženy, která by potratila, ani neplodné. A naplním počet tvých dnů. Hrůzu země pošlu před tebou, do zmatku přivedu každý národ, ke kterému přijdeš. A způsobím, že všichni tví nepřátelé se dají před tebou na útěk. Pošlu před tebou děs a vyženu před tebou Chivejce, Kénánce a Chetejce. Nevymažuje před tebou v jednom roce, jinak by byla země zcela opuštěná a bylo by proti tobě mnoho polní zvěře. Vymažuje před tebou kousek po kousku, dokud se nerozplodíš a nerozdělíš zemi do dědictví. Stanovím tvé území od Rákosového moře až po moře Pelištejců, od pustiny až k řece, neboť vydám do vaší ruky obyvatele země a vyženu je před tebou. Neuzavřeš smlouvu s nimi ani s jejich bohy. Nebudou pobývat ve tvé zemi, aby tě nesvedli k hříchu vůči mně, když bys sloužil jejich bohům a stalo by se ti to léčkou. Tolik ze čtení Božího slova, budeme se modlit. Náš králi, náš pane, děkujeme ti za tu výsadu toho dnešního večera, toho, že jsme se mohli sejít, toho, že máme tvé slovo v našem jazyce, toho, že v něm k nám promlouváš. Prosím tě, pane, aby si odstranil z našich srdcí všechno, co tam nepatří, abys nám dal soustředění, abys mi dal do úst slova, která tam patří, a tak prosím, abys odstranil všechno rozptýlení, které nás dnes večer může potkat. Prosím, soustřed naši mysl, soustřed naše srdce a dej, ať nejen jsme slyšiteli tvého slova, ale i činiteli, abychom se ti líbili. Buď tobě vzdána čest, chvála i sláva toho dnešního večera. Amen. Amen. Můžete se posadit, bratři a sestry. My vidíme, že už od 20. kapitoly knihy Exodus Mojžíš připomíná desatero. Mojžíš připomíná v praktických tématech a znovu opakuje jednotlivé přikázání desatera. A v této chvíli, na konci té 23. kapitole a na začátku té 24. s touto praktickou připomínkou Božího zákona končí. A to téma, které se vybírá nakonec, je téma, které je pro nás velice známé. Není to něco nového, není to něco, co bychom neslyšeli, ale je to něco, co vidíme v knize Exodus znovu a znovu a znovu a znovu. A nejen v knize Exodus, ale v celém písmu. A jaké je to téma, bratři a sestry? Když jste četli, když jste slyšeli, když jste viděli to slovo před sebou, jaké téma v těch našich verších 20 až 33 máme? Co myslíte? Je to téma poslušnosti.
A je to téma poslušnosti. A my uvidíme před sebou tři varování poslušnosti toho dnešního večera. Uvidíme to, jak Hospodin třikrát varuje svůj lid k poslušnosti a mezi tím dvakrát mluví o požehnání, které z té poslušnosti přivádí. A to hlavní téma, ta hlavní myšlenka toho dnešního večera je tato. Poslušnost je znakem Božího lidu. Poslušnost je znakem Božího lidu. Pojďme společně do toho dnešního textu. Bůh říká ve verši 20, hle, posílám před tebou anděla, aby tě střežel na cestě a přivedl tě na místo, které jsem připravil. Měj se před ním na pozoru a poslouchej ho. Neprovokuj ho, neboť nesejme vaše přestoupení, protože mé jméno je v něm. Hospodin posílá svůj lid tou pouští, tou pustinou k té zaslíbené zemi a říká jim toto. Posílám s vámi anděla, posílám před vámi svého posla k tomu, aby vás chránil na cestě, k tomu, aby vás zvedl na té cestě a k tomu, aby vás dovedl do té země, kterou jsem zaslíbil vašim otcům. A my víme, že v této chvíli je Izrael pod horou Sinaj. Slyší to Hospodinovo slovo a rozjímají nad tím zákonem a přemýšlejí o tom, jak to pak bude vypadat v té zaslíbené zemi prakticky. A on říká, hle, já posílám svého anděla, svého posla k tomu, aby tě vedl, k tomu, aby tě ochraňoval, ale mám pro tebe první varování. Neprovokuj ho. A proč ho nemá provokovat izraelský lid, bratři a sestry? Protože jméno je v něm. Mé jméno je v něm. Hospodinův posel bude mít Hospodinovo jméno v něm. Jinými slovy, bude stělesněním Hospodinové přítomnosti. Bude jeho vyslancem. A přítomnost tohoto anděla bude jako přítomnost Boha samého. A to je důvod, proč každé jedno přestoupení, každý jeden hřích izraelského lidu bude potrestán. Protože nesejíme přestoupení. A ten důvod je jednoduchý, že, bratři a sestry? Jsou to ty Hospodinovy vlastnosti. Protože ten anděl, který bude značit tu Hospodinovou přítomnost, bude s Hospodinovým lidem, jako by tam byl sám Hospodin, proto Hospodinova svatost bude přítomná. Proto Hospodinova spravedlnost bude přítomná. A Boží lid, bude znám tím, kdo je s ním. A proto je dáno toto varování. Poslouchej ho a neprovokuj ho. Poslouchej a neprovokuj. A to je to první varování toho dnešního večera. Poslušnost Božího slova, poslušnost toho, co Hospodin přikazuje, je nedílným znakem Božího lidu. A je neoddělitelná od toho, když člověk může a chce být součástí Božího lidu. Proto, když evangelizujeme, proto, když mluvíme o Kristu, proto, když činíme učedníky, tak mluvíme o poslušnosti, že? Mluvíme o podřízení se, mluvíme o tom, že to být učedníkem Pána Ježíše Krista stojí nic k tomu, aby mohl být spasen, ale potom, to, když se stává učedníkem, stojí mnoho. Stojí to zapření, stojí to brání kříže, stojí to poslušnost. Poslušnost. Proč? Protože Hospodinovo jméno a Hospodin sám byl spojen s Izraelcem a byl spojen se svým lidem i toho dnešního dne. A tak, když přemýšlíte o Izraeli, bratři a sestry, když přemýšlíte o tom, co měl Izrael za úkol. Tak jeho úkolem bylo být Hospodinovým vyvoleným lidem, že? A skrze svoji poslušnost on měl evangelizovat. Skrze poslušnost měl Izrael evangelizovat. Protože když lidé slyšeli o té poslušnosti, o té moudrosti, tak přicházeli do Izraele a ptali se po té moudrosti, že? Jak to, že
jste jiní než my. Jako to vidíme třeba u královny ze Šeby, když přichází kvůli Šalamounově moudrosti, aby viděla, kdo je Hospodin. A stejně tak to mělo být s celým Izraelem. Jejich poslušnost měla být formou evangelizace. Izraelským úkolem nebylo jen jít do světa a činit učedníky, ale jejich poslušností způsobit, že lidé přijdou k ním sami. Proto je Hospodin dal na to specifické místo, kde se všechny cesty starověkého světa zbíhají. Ale my vidíme, že právě v tomhle byl problém, že u Hospodinova lidu poslušnost. Jistě si pamatujete například prvního izraelského krále Saula, když ho Samuel posílá k Amalekovcům, aby je vybil. Co dělá? Pamatujete si to? Vybíjí všechny, kromě těch nejlepších. A přináší bráv a přináší skot a přináší ty nejlepší z lidu, aby byli obětováni Hospodinu, aby mu sloužili, a nechává toho amáleckého krále naživu. A my čteme, co Samuel říká Saulovi v 1. Samuelovi 15.22. Samuel řekl, má Hospodin zalíbení v zápalech a obětech? Řekněte mi, bratři a sestry, má Hospodin zalíbení v zápalech a obětech? Má, že? Je to dobré. Ale má Hospodin zalíbení v zápalech a obětech jako v poslouchání Hospodina? Hle, poslouchat je lepší než oběť. Dávat pozor je víc než tuk beranu. A stejně jako Saul, tak my vidíme už v knize Exodus, už za pár kapitol, uvidíme, že izraelský lid a jeho poslušnost vůči Hospodinu prakticky neexistoval. Prakticky neexistoval. Proto celá ta generace nemohla vejít do zaslíbené země. A proč měli poslouchat? Protože poslušnost vede k uctívání. A poslušnost vede k evangelizaci. A poslušnost vede k oslavování Hospodina. A stejně jako to bylo u Izraelců, tak je to i u nás toho dnešního večera, bratři a sestry. O co víc než u nich. My sice nemáme Hospodinova anděla, že? Který by nás vedl na cestě, ale máme Ducha Svatého, který v nás přebývá. 1. Korinským 6.19 až 20 říká, nebo nevíte, že vaše tělo je svatyní Svatého Ducha, který je ve vás a kterého máte od Boha? Nevíte, že nejste sami svoji? Byli jste přece koupeni za velikou cenu. Oslavte tedy svým tělem Boha. Pavel píše Korinským a říká, copak nevíte, že ve chvíli, kdy jste se stali křesťany, stali jste si svatyní Svatého Ducha? O co víc je to, než kdyby anděl šel před vámi na nějaké místo? Bůh sám přebývá ve vás. A byli jste koupeni za velikou cenu. A pokud poslušnost byla důležitá pro Izraelce starověku, o co víc je pro nás toho dnešního večera. A pokud poslušnost byla způsobem evangelizace Izraelců, nebo jedním ze způsobů evangelizace, o co víc je tím způsobem pro nás, když nežijeme někde daleko, kam by lidé museli jít, ale vidí každý náš den. Každý můj den. A moje otázka pro tebe, bratře a sestro, je, jsi charakterizován poslušností? Když lidé vidí tvůj život, když lidé vidí můj život, přivabuje je to, že jsme jiní než tenhle svět ke Kristu? Když se podíváte na některé sbory, na některé denominace toho dnešního večera, toho dnešního dne v naší zemi i v jiných zemích, tak je vám úzko. Protože chtějí přivábit svět tím, že jsou jako svět. Ale Boží slovo mluví opak.
Znakem Božího lidu není být jako svět, ale je být opačný, než je svět. A tak to bylo první varování. Když Hospodin je s tebou, když Hospodin je s vámi, tak poslušnost je něco, co je vyžadováno. Protože Hospodinovo jméno nemůže být pohrdáno. A my to vidíme i v Novém zákoně, že, bratři a sestry? Když přemýšlíme, když čteme o večeři páně v 1. Korinským 11. kapitole. Když bratři a sestry přicházeli nehodně k večeři páně, tak co se stalo? Umírali. A když Ananiáš a Safira přinášeli, nebo lhali Duchu Svatému, přinášeli oběť, ve které se prvně dohodli, že si část nechají pro sebe, ač to bylo všechno jejich a mohli se rozhodnout, tak se rozhodli lhát Duchu Svatému a Bůh se na nich oslavil. A písmo mluví velice vážně o tom, když Boží lid nejedná podle Hospodinova slova. A mluví o tom tak vážně, bratři a sestry, že je to horší, než když nevěřící jednají podle Božího slova. Víte proč? Protože ten, kdo ví, co je dobré a nečiní tak, má hřích. Pokud známe Hospodina, pokud říkáme, že on je naším pánem a nežijeme podle jeho slova, o to je to horší, protože víme, co pro nás udělá. A víme, jakou cenu ho to stálo nás vykoupit. Verš 22 až 23 říká, když ho však budeš bedlivě poslouchat a plnit vše, co říkám, stanu se nepřítelem tvých nepřátel a protivníkem tvých protivníků. Neboť můj anděl půjde před tebou a přivede tě k Emorejcům, Chetejcům, Perizejcům, Kénáncům, Chivejcům, Jebusejcům a já je vyhladím. Mojžíš pokračuje a ukazuje na požehnání, které poslušnost přináší. Bůh se stane nepřítelem tvých nepřátel. Bůh se stane nepřítelem svého lidu a protivníkem jeho protivníků. Nepřítelem nepřátel svého lidu, omlouvám se. A protivníkem protivníků svého lidu. A vyhladí národy, které sídlí v té zemi, kterou jim zaslíbil. Národy, které jsou popsány v Deuteronomium 4.38 takto. Vyhnal jsem před tebou národy větší a mocnější než jsi ty, abych tě přivedl do jejich země a dal ti ji do dědictví, jak je tomu dnes. Byly to národy, které byly větší, které byly mocnější, které byly líp vybavené než pár milionů otroků, kteří zrovna vyšli z Egypta. A Bůh je přesto vyhnal, aby zas splnil ten slib. A jaký je požadavek, aby Hospodin se stal tímto protivníkem protivníků? Budeš bedlivě poslouchat a plnit vše, co Hospodin říká. Poslušnost je tedy nejen znakem Božího lidu, bratři a sestry, ale přináší sebou i požehnání. Hospodin novozákonním křesťanům nezaslibuje poražení našich nepřátel, nezaslibuje jim zemi, kterou bychom měli tady, ale skrze poslušnost nám zaslibuje mnohem větší věc. A teďka je potřeba se zastavit, bratři a sestry, a uvažovat. Teďka je potřeba vnímat to jedno nejdůležitější, co si potřebujeme dnes večer říct. My můžeme být poslušní Božího slova, protože Kristus byl poslušen. Bez jeho poslušnosti bychom byli stejní jako Izraelci. A my víme, jaký byli Izraelci, že, bratři a sestry? Novozákonní křesťanům bylo zaslíbeno, že ten nepřítel, který bude poražen poslušností, bude ten největší nepřítel. Nebudou to národy, Bůh nevyžene k tomu, aby dal zemi, ale porazí hřích.
Římanům 5:19 říká, jako se skrze neposlušnost jednoho člověka mnozí stali hříšnými, tak se skrze poslušnost jednoho stanou mnozí spravedlivými. Jako se skrze neposlušnost Adama mnozí stali hříšnými, stejně tak poslušností Krista se mnozí stanou spravedlivými. A to je ten důvod, bratři a sestry, proč my můžeme být poslušní. Uvědomujete si tu milost? Že tam, kde bychom byli stejní jako Izraelci, kde bychom na každém kroku z Hospodina dělali jenom Boha, kterého potřebujeme ke svému požehnání, svou neposlušností a nevěrností, Bůh ze své lásky poslal Krista. Skrze jeho věrnost my můžeme mít věčný život. Protože on zůstal věrný. A tak nejen, že získáváme skrze Krista požehnání věčného života, ale skrze Krista získáváme schopnost být poslušní Božímu slovu. A naše vlastní poslušnost je pak odrazem té jeho. A my jsme poslušní, protože on byl poslušný. Jinými slovy, je to Kristova poslušnost, která v nás dělá lidi schopné poslouchat a jednat podle Božího slova. A tak je Kristus tím zdrojem, tím vzorem naší poslušnosti. Tak jak o tom mluví Jan 6:38, kde Kristus mluví o tom, proč přišel. Neboť jsem sestoupil z nebe, ne abych činil vůli svou, ale vůli toho, který mě poslal. A tak moje otázka je toho dnešního večera, bratře a sestro, čí vůli chceš činit? Nemáš před sebou anděla, který by tě někam vedl, ale máš v sobě sily znovuzrozený křesťan Ducha Svatého. A tvůj chrám, tvoje tělo je chrám Ducha. A tvůj úkol je, aby si na svém těle oslavil Krista. Pojďme k tomu druhému varování, verše 24 až 25. Nebudeš se klanět jejich bohům a nebudeš jim otročit. Ani nebudeš jednat podle jejich skutků, ale dočista je zboříš a úplně roztříštíš jejich posvátné sloupy. Budete sloužit Hospodinu svému Bohu. Druhé varování ohledně poslušnosti je spojeno s uctíváním a také s modloslužbou. Protože poslušnost je vidět na našem uctívání, že? Poslušnost je vidět na tom, jak jednáme vůči Hospodinu. Hospodin opakuje na tomto místě první přikázání. A to největší přikázání, které spojuje dohromady. Jenom ho má lid uctívat. Jenom ho má lid poslouchat. Izraelský lid, tak jak vidíme v celé historii písma, měl ale s modloslužbou největší problém. A proto skončil tak, jak skončil. Pamatujete si například Šalamouna? Zkuste zvážit ten případ, bratři a sestry. Šalamoun, když byl mladý, viděl dvakrát Hospodina. Hospodinu se mu dvakrát zjevil. Ve snu. Nikdo nebyl jako on. Dal mu moudrost nad moudrost všech králů. Nad moudrost všech lidí. Přesto vidíme na konci Šalamounova života, že nikdo nebyl větší modlář než on. Proč? Kvůli jeho modloslužbě. Kvůli tomu, že zapomněl na Hospodinovy příkazy. A jeho poslušnost byla spojena s něčím jiným. My v tom našem textu vidíme tři zákazy, že? Nebudeš se jim klanět, nebudeš jim otročit a nebudeš jednat podle jejich skutků. Jinými slovy, nebudeš je uctívat, nebudeš jim sloužit a nebudeš napodobovat to, co oni dělají. Jak lehké, bratři a sestry,
je, když se podíváme do tohoto světa, který tlačí na nás, aby jsme právě tyhle věci dělali. Aby jsme uctívali to, co on uctívá. Aby jsme sloužili tomu, čemu on slouží. A aby jsme napodobovali ty jeho příklady. Ale jak má být boží lid jiný, když tohle dělá? Ty národy, které Bůh tady popisuje, Emorejce, Chetejce, Perizejce, Kénánce, Chivejce a Jebusejce, měli velice podobná náboženství. Měli velké chrámy, měli mýty a legendy, měli svaté kopce a lesíky, měli chrámové prostitutky a spoustu zlata. Všechno se blištělo, všechno bylo krásné na pohled. Ale Hospodin říká, že jenom on je hoden chvály. Právě na nich Hospodin přikázal, že má být zjevena ten jeho hněv vůči modloslužbě. Mají být zbořeny, mají být roztříštěny, mají být zničeny, protože jejich jednání bylo důvodem jejich soudu. Jejich jednání těch národů bylo důvodem, proč je Hospodin soudí. A tak Hospodinův lid je varován. Poslouchejte Hospodina, protože to vede k evangelizaci. Poslouchejte Hospodina, protože to vede k uctívání. A neotročte jiným bohům a neslužte jim a neklaňte se jim a nejednejte podle jejich skutků. Protože to dělají pohané. A znovu Hospodin říká požehnání, které mluví o všech charakteristikách života ve zaslíbené zemi. On požehná chlebu i vodě, odstraní nemoc, dá plodnost, dlouhověkost, dědictví. Všechno to, co zaslíbil Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi ve chvíli, kdy lidé budou poslouchat. Všechno to je součástí té smlouvy, kterou Hospodin uzavřel s Izraelci. My však vidíme, bratři a sestry, pro nás to největší varování, že? Toho požehnání, které je tady napsáno, lid Izraele nikdy nedošel. Jejich země nikdy nebyla taková, která je tady popsána. Jenom chvíli, pár let s Davidem se k tomu přiblížila. A ten důvod je proč? Proč nezískali to požehnání? Deuteronomium 9.7 říká, vzpomeň si a nezapomeň. Jak jsi mě v pustině podněcoval k hněvu, říká Hospodin. Omlouvám se, ještě jednou. Vzpomeň si a nezapomeň, jak jsi v pustině podněcoval Hospodina svého Boha ke hněvu. Ode dne, když jsi vyšel z egyptské země až do svého příchodu na toto místo, jste se vůči Hospodinu vzpírali. Bratři a sestry, Izrael kvůli své pýše, kvůli své tvrdosti nedošel toho požehnání. A upřímně si musíme říct, že bychom byli úplně stejní, kdybychom byli na jejich místě. Ale skrze Krista a skrze ty zaslíbení, které on nám dává, my můžeme dojít daleko většího požehnání, než je tady psáno pro Izraelce. Protože on byl věrný. A on nám zaslibuje mnohem víc, než tady čteme. Zaslíbuje nám to, že budeme moct být s ním. Zaslíbuje nám ten nebeský domov, který je mnohem lepší než jakákoliv země na téhle planetě. Zaslíbuje nám ne chleba a vodu, ale ten věčný chléb a vodu, která vyvěrá z našeho srdce. Ale je tady varování. Poslušnost je neoddělitelná od Božího lidu. A my nemůžeme získat ty požehnání, pokud nebudeme poslouchat. A my nemůžeme získat ty požehnání, pokud se budeme vzdalovat od Krista. A my nemůžeme získat ty požehnání z naší vlastní síly a nemůžeme získat z naší vlastní moudrosti a nemůžeme získat skrze vlastní sílu.
Ale ty požehnání a poslušnost, která s nimi přichází, jsou znaky našeho již fungujícího vztahu s Bohem. 1. Janova 5.3 říká, je to totiž láska k Bohu, že zachováváte jeho přikázání. Je to totiž láska k Bohu, že zachováváte jeho přikázání. A tak přikázání, ta poslušnost, bratři a sestry, je znakem toho, že máme vztah s Bohem. Není to zdroj toho vztahu, tak jako to bylo u Izraelců, ale je to následek toho vztahu. My nejsme poslušní k tomu, aby jsme dosáhli toho cíle, ale protože Kristus dosáhl toho cíle, tak my můžeme být poslušní. Proč? Protože jak vidíme v celém izraelském národě, v celé izraelské historii, Bohu nikdy nejde o nějakou krátkodobou poslušnost. Ale jde mu o věčné poslušnost. A nikdo z nás sám o sobě téhle poslušnosti není schopen. A proto tak, jak blízko jsme Kristu, bratři a sestry, tak blízko jsme poslušní Hospodinova slova. A jak daleko jsme od Krista, tak daleko jsme od poslušnosti. A když Bůh soudí Izraelce, a když Bůh jedná s Izraelem, o co víc bude jednat s námi? Když soudí je, když neposlouchají jenom toho posla. O co víc bude soudit nás, kteří v sobě máme Ducha Svatého. A tak přichází to třetí varování. Neuzavřeš smlouvu s nimi ani s jejich bohy. Nebudou pobývat ve tvé zemi, aby tě nesvedli k hříchu vůči mně, když bych sloužil jejich bohům a stalo by se ti to léčkou. A tak to poslední varování je varování smlouvy. Poslušnost Hospodinu, to znamená být jeho lidem. Být lidem smlouvy. Protože smlouva znamenala poddanství. Smlouva znamenala vztah. A proto Izrael měl zakázáno uzavírat jakoukoliv smlouvu s ostatními národy a s jejich bohy. Proč? Protože by to znamenalo, že jsou poddáni Hospodinu na jedné straně a pak, že jsou poddáni jiným bohům na straně druhé. Ale to není varování, které by u nás nebylo aktuální. Moje otázka je, bratře a sestro, kolik máš pánů? Kolik máš smluv uzavřených ve svém životě? Hospodin varuje Boží lid a říká, ta smlouva, kde jsi poddán, může být jenom se mnou. Protože modly jsou léčkou a nástrahou Božímu lidu. A tak nás pán varuje. Nemůžeš sloužit dvěma pánům. Nemůžeš sloužit Bohu a nemůžeš sloužit někomu jinému. Protože dva nemůžou být Bohem ve tvém životě. A buď sloužíš Kristu a posloucháš ho, anebo sloužíš a posloucháš něco nebo někoho jiného. Není žádná střední cesta. Stejně jako to bylo i u Izraelců, to vidíme i u nás. Tento svět má mnoho model, tento svět má mnoho pánů, tento svět má mnoho zaměření. Ale u Božího lidu tím středobodem, tím smluvním Bohem, tím, kdo je náš král a pán, může být jenom Hospodin. A my vidíme, že Izrael neposlouchal a nechali ten lid. A on se jim stal léčkou. A jejich ženy je svedly a jejich muži je svedly. A pak byli vyhnáni a přicházeli prokletí, které vidíme později v knize Exodus. A tak ten text toho dnešního večera, bratři a sestry, je pro nás, věřím, varování. Poslouchejme Hospodina. Ne kvůli tomu, abychom získali požehnání, tak jak to měli Izraelci, ale protože jsme požehnání již dávno získali.
A neposlouchejme ho ze své vlastní síly, tak jak se ho snažili poslouchat Izraelci, ale poslouchejme ho z té síly, která je nám dána Kristem. Protože to je jediný způsob, jak můžeme být poslušní opravdově. Ale také si pamatujme, bratře a sestry, tu důležitou věc, že Hospodin ukazuje to, kým je na svém lidu. Pokud nebudeme poslušní, tak nepřijde požehnání. Ale budeme vychováváni, že? Tak, jak Hospodin zaslibuje svým dcerám a synům. A pokud to bude nutné, tak nás Hospodin vezme k sobě. Protože jeho jméno nemůže být pohrdáno. Tak moje otázka a moje vybídnutí toho dnešního večera je velice jednoduché. Komu sloužíš? Kdo je tím smluvním Bohem? A je-li to Hospodin, jak to pak vypadá v tvém praktickém životě? Jak si mu každý den blíž? Jak rozjímáš nad jeho slovem, jak se modlíš, jak evangelizuješ, jak děláš to, co mu tě vede? Jak pak přicházíš tou svojí poslušností a evangelizuješ? Jsi stejný jako tenhle svět, nebo jsi jiný? Jsi stejný jako lidé, kteří jsou vně, nebo jsi jiný? A co by je pak mělo přitahovat k Bohu? Hospodinův lid měl svou poslušností ukazovat na to, kým je on. Hospodin měl svou poslušností uctívat a Hospodin měl svou poslušností vyjadřovat svoji poddanost. A to se nemění ani v Novém zákoně. Ale my to neděláme, a ještě jednou naposled to zopakuji, kvůli tomu, aby jsme získali ty věci, ale protože už jsou nám dány. A tak to je radost. Protože nemusíme to dělat z vlastní síly. A to je požehnání a milost. Protože můžeme jeden druhého pozbuzovat následování Hospodina. A tak mojí touhou je, abychom s radostí poslouchali, protože rozumíme tomu, co pro nás Hospodin udělal toho dnešního večera. Amen.